Dobrý den, mé jméno je Hanka Netrdová. A já jsem Marek Izera z Bydlení na doporučení. Rádi bychom vám představili útulný byt právě na Praze 5 v Zličíně. Hanka vám teď půjde ukázat samotný byt a já se půjdu podívat po okolí, abych zjistil, co je zde zajímavého. Byt v moderní cihelné novostavbě o dispozici 1KK se nachází v prvním patře. Byt je velice útulný a pro chvíle relaxace má i balkon. A co je důležité, náleží k němu i garážové stání. Pojďme si byt prohlédnout. Byl jsem se podívat po okolí a je tady toho opravdu hodně. Ve prostřední blízkosti bytu je několik dětských hřišť, nedaleko odsud je velký sportovní areál, pár desítek metrů od bytu je restaurace anebo základní škola. A dokonce asi půl kilometru odsud je obchodní centrum Metropole Zličín a samozřejmě i přestup na metro. Určitě se přijďte na tento byt podívat. Budeme se na vás těšit na prohlídce.